Čau čau, zdraví vás konce šávazí tam u 25. dílu ze série Hunter Story a víte už jste jako BGčko, tak dáme rovnou enter a je to taky uspěchaný, protože jsem říkal, že to musím rychle lagnout, ale jste si určitě víte, co tím vším myslím. Takže samozřejmě na začátek vám řeknu pár nějakých informací. Jako první vám řeknu, jestli zapnu stopky, protože v těch 20 minut je to úplně ideální, nedávám to tam 4 hodiny. A to jsem chtěl jako úplně první říct, protože mi na YouTube to nedám 4 hodiny. To jsem chtěl jako první říct je to, že minulý díl jsem vám říkal, že tenhle díl budu BGčko, protože jsem level 29, tak aby jako to bylo mělo nějaký smysl, protože bude mít skoro level 30. A ať mě napíšete do komentářů, do jaké oblasti mám zajít expit, kde byste rádi viděli, jak expím, protože vlastně, že jo, videa natáčím pro vás a je mi jedno, kam půjdu expit. A aspoň to bude mít nějaký smysl, takže chtěl jsem poradit 30 až 35 nebo tak něco. A dostal jsem takovou zajímavou dobrou radu, ježiš, já nemůžu si dát mapu, co ze mě dělat, co zase někdo. A jestli tak vám to řeknu potom, nechte se překvapit po battlegroundu, vypadá to zatím, že je to 5 na 4, tak uvidíme. Nechce se překvapit po battlegroundu, kam jsem se teda rozhodl, že půjdu. Po tohle, co vyhrál, to jste mi vyhrál, psali do komentářů, co jste mi psali do osobních zpráv a tak dále a tak dále. Já doufám, že to nějak půjde dneska. Protože nevím, nemám úplně zase, nevím, jestli mám úplně skill. Vypadá, já tady dolečtu teď ten chat. Vlastně někdo dělá chytrého, že jo? Mně to jedno, i když se prohraje, když vyhraje, prostě mám ten level 30, tak končíme to takhle úplně epicky. A vlastně, až budeme mít 30, tak budeme skoro v polovině. Samozřejmě opravdu jen skoro v polovině, protože leveluje 80. Počkej, co to kecám do prdele. No nic, já jsem myslel, že budeme 40, no budeme teprve 30. No tak to je jedno. Budem 30-85, to je jedno. Prostě budeme mít ještě toho spoustu před sebou a jelikož je tady to 25. díl, tak neexpíme zrovna, nebo aspoň já neexpím zrovna. Ultra, hyper, super, rychle. Zabereme goldmine. A ještě co bych vám chtěl říct, pokud teda... No, prostě, co bych vám chtěl ještě dál říct, je, že vám fakt moc děkuju, že komentujete, odebíráte a lajkujete, to fakt super. Dobře jste mě přivítali zpět. Po té dlouhé době, co jsem natáčel video, samozřejmě tohle video je taky po dlouhé době, protože fakt toho času mám málo a musíte samozřejmě mít náladu na to, když nahráváte video. Ale největší tady problém je v tom, že vlastně, ježišmarja, zaber to. Že já nemám prostě ten volný čas, ale jako chtěl jsem vám říct, že vám fakt moc děkuji, že odebíráte, lajkujete a taky komentujete, což v minulý 24. dílu jsem měl fakt dost komentů, fakt díky moc a určitě budu pro vás ty videa dělat a ale teď už po mě jde nějaký prýstr, já se musím 100% soustředit nahoru, že jo. Děj, Pete, běž. To teď se docela bojím, I'm love afraid. Pak pojď, steady shoty, pojď, zabohazu, pojď, pěkně, pojď. Pojď. Jedol. Ach, to bylo nepříjemný. Ah, kurňa. Děj, běž po něm, Pet, děj. Ježi, já jsem se úplně dezorientoval. Tak, zabijeme tady druidíka. Druhý pod sem. Ten je pážu, bude nějaký levej. Tak už je po něm. Hunter Power! Tak dobrý, zabili jsme je. A jde tady na nás zase, na ten priest. Tak běž, Pete. To se docela bojím, protože já fakt priesty nemám rád. Pojď, zpomal toho, pojď, tady šoty. Dobrý, jdeme jim pomoct Roguna.
Fuck. No, dobrý, to se mně nepovedlo zrovna moc. Dneska mi přijdeš nějak moc avsg, tak na to sereme, že jo? Dneska moc nemluvím, nevím proč. Nějak mě na mě nepřichází slova. Fakt nevím, jo. Proč, ale jak vidíte, hra končí v 2 minutách. A už někdo další lívnul, to je tak fakt, jsem fakt šťastný, ty vole. Tak pojď. Pojď, Andersmar, pojď. Ježíš ne, já jsem se překlikl, já jsem takový debil. Pojď, zabod, děj. Jo. Je out, jsi out, kámo, jsi out. Pojď, Serišo, pojď. Mindbust, ježíš ne, jak já ty prísty nenávidím. Pojď, a ty prosím tě, Roguno. Taky bys ho mohl zabít a ne tam čumět na něj. Už mám měšenou odměnu pro 100 odběratelů. A musíte se... Musíte odebírat, abyste se ji dočkali. Jako dva zajímá. Ale nebudu už kecet o kanále, budu kecet tady o naší super hře. Že jo? A až dojdeme BGčko, po kterém uděláme samozřejmě levelík. Počkej, že se koukáme na staty, no samozřejmě, asi nejlepší, že jo, to je jasný. Ale až dojdeme BGčko, tak vám řeknu. Kam jsem teda dostal radu jít. A teďko nevím vůbec, jestli je to Eastern Kingdoms nebo Kalimdor. To najdu na mapě. Ale prostě vím, jak se ta oblast jmenuje, ale neřeknu vám to ještě, řeknu vám to až potom. O, výborně, máme level 30. Super, je to tam. Tak jsme se dočkali levelu 30. Teda, já to mluvím, jak by to bylo, kdyby to bylo level 70, ale ono je to docela úspěch. Mluvám se, teď jsem bumbal. A máme 1802 životů. Co teď uděláme, že si odevzdáme zbytek těch questíků tady. Ježíš, odměna. Já nepotřebuji žádný tvé kreviny. Co mě nabízíš, to je blbost, blbost. Tak, co si beru třeba tohle. O, máme nový achievement. No, tak to je paráda, co jsme potřebovali. Tak. A já jsem vám slíbil, že teda půjdu už k Spitinám, že jo? Příště zhurala, Panther Hunting, ježišmarja. No, takže samozřejmě. Strange Zonville, jasný. Samozřejmě bych mohl jít do Cape of Strange Zone, ale tam jsem nedostal rady, takže tam bohužel smůla, máte smůlu. A dostal jsem radu. Ať jdu. A já teď nevím, kde ta debilní oblasti, ale ono to asi bude na Kalimdoru. Jo, ono to bude na Kalimdoru. A dostal jsem radu jít do, počkejte. To jsem Baren jsem taky nedostal radu. A dostal jsem radu přesně do téhle oblasti, Desolace, nebo Desolace, já nevím, jak se to čte, prostě tomu říká Desolace. Ale prostě jsem sem dostal radu, ať jdu. A já taky se budu vašich rad držet. Půjdu tam. Bude to pro mě taková dobrá challenge. A to z důvodu, protože jsem Desolace nikdy ještě neexpil na Kata. Vždycky jsem to expil prostě v tom Marens, nějakém tom druhém, že jo. Ale já teďka nevím, jak se tam mám nejrychlejší cestou dostat. A nevím, jestli se tam vyprdnout na ty questy. Tak. Něco vám ještě popovídám hezkýho. A pak, abych si vyspělil ten quest, a pak valím. Do Orgrimmaru. Často mi to nebo to laguje. Pak valím do Orgrimmaru. Čau! Pak valím do Orgrimmaru. A z něho povalíme. A teď nevím, jaká bude nejrychlejší cesta. Zase to nechci celý díl hrabat mapy, protože zatím jsme nic moc neudělali. Mě to štve, protože mám za sebou 9 minut. A nic moc jsme neudělali, že jo? Zolek, jasně. Z Mulgoru, tak já můžu jít rovnou. No to bude teda pěkně zajímavá cesta.
Počka, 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 ne, co to zase dělám? Já se tam můžu dostat... Kudy? Stonelton Mountains? A nebo... Smulgor, dá se tam dostat Smulgor? Tak to bude nejlepší, já pojedu do Thunderbluffu. A z Thunderbluffu se dostanu do Desolace, jo. Ale se na to těším. Protože jsem tam ještě neexpil, ani nevím vlastně, kde tam jsou ty vesničky. A... Taky mě teďko napadlo. Mě nezajímá. Taky mě teďko napadlo, že... Že já mluvím strašně. Dobře. Znovu. Taky mě napadlo, že jsem ještě nebyl dungeon už strašně dlouho. Ale ono to taky má svoje jisté důvody. Protože mě to vždycky zabralo díl, zatím jsem nějak vždycky měl co dělat v tom díle. A nebo si pamatuju až, že jednou jsem jako nešel, protože jsem čekal celý díl na to, jestli se půjde nebo ne. A teď už mě přijde zase zbytečný. Teď mi přijde zase zbytečný, to vlastně... Ježiši Maria, o čem to mluvím? Počkejte, já jsem teď úplně mimo. Ale úplně. O čem jsem to mluvil? Mám úplně výpadky paměti, tyjo. Já počkejte, já fakt nevím, o čem jsem to mluvil. To je fake. To je fake. To je fake. To je fake, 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 to je fake. Já fakt nevím, že jsem to mluvil. Že je zbytečný něco dělat, ale já fakt nevím co, ale to je úplně uprdele. Zajedem do Thunderbluffu. O, nějaký tank. Zajedem do Thunderbluffu. Počkat, já se vlastně vemu ještě tady u tabule, questík. Vemu si questík u tabule. A jo, já už vím, že je zbytečný chodit dungeon uprostřed videa, když to chci mít jenom 20 minut, jo, abych 10 minut nešel. A tak neskusíme to lognout, že bych to třeba v půlce úsek a natočil dva díly, třeba? Hezky, je tady loď, teda loď, to kecám. Vejtah. Hele, chybí jen tank. Zase jako já dneska nemám pen kecací náladu, tak aby to taky za něco stálo. Že jo. Že jo. Že jo. Že jo. Že jo. Že jo. A počkej, kam lezu? Potřebuju do Thunderbluffu a ten je kde? To je tady, že jo. Počkej, zase kouknu ještě. Dneska se teda omlouvám, že díl bude takový trošku běhací. Nic moc. Ale já mám tady v Desolace. Počkej, Desolace, to je tady. No tak počkat, počkat. Já tam mám lítáka, takže já tam prostě poletím lítákem, že jo? Co bych tam běžel pěšky jako odsaz. Takže tady úplně nahoru, jo? Takže já si dám Desolace a tady úplně, no. Tady třeba. Tady, tady. Tady to bude nejblíž. Tak, a už se tam, já jsem teda vlastně původně chtěl tam mít pěcha, a teď jsem si až uvědomil, že mám to, že tam vlastně můžu doletět v pohodě lítákem a že tam nemusím jak kokot běžet, jo. No, se omlouvám se, teď jsem pil, Já nevím, co bych vám teďkom po cestě mohl říct. Tenhle díl nejsem moc ukecaný. Tak nějak, nevím. Co bych vám říkal. Ale už mám fakt jako vymyšlený, co udělám na toho, na těch 100 odběrů. Možná to pro vás, no jako uvidíte. Uvidíte, jak to bude vypadat. Já jsem na to sám zvědavý, ale...
Musím těch 100 odběrů určitě dočkat. Ale jako to, co docela fakt je, že tady jenom letím. A bude to asi ještě chvilku trvat. Že já to useknu a pak vám asi řeknu, protože já fakt dneska nejsem moc ukecaný. Stopnu stopky a až tam doletím, tak vás prostě informuju, ať tady nemelu sračky, že jo. Takže za chvíli se uvidíme, vy tam uvidíte, jaký střih pěkný, no. Zdravím vás zpět a my nyní přilítáme do téhle epické World of Warcraft oblasti, která je, jak tuším, neutrální. Asi to tak bude. A jak vidíte, taková docela temná, zajímavá. Vy asi, když jste mi radili, tak ji asi znáte. A co to bylo? Já jsem změnil mounta. Přiletěl jsem to mění mounta, zletím někam pryč, no to je jedno, já jsem myslel, že už tam přiletím. No tak to je teda fakt bombastický, jak už mě prosím ti přiletěl v padě z toho mounta, no děkuju. Victory lies ahead, tak. A přiletěli jsme a zapnu stopky. Tak, čau čau, jasný, díky, díky, jasný, paráda, super. Tak, super. Co se týče dungeonu, tak jsem celou dobu sledoval, nic se nestalo. Samozřejmě, já jsem to trošku očekával, ale my nyní jsme v téhle zajímavé oblasti, ve které jsem vlastně ještě já neexpil. Já jsem možná neexpil ani na Lich Kingovi, tyjo. Bude to právě zajímavé a fakt díky, že jste mě to poradili, protože sám se aj přiučím novým zkušenostem. Já se teda prvně odevzdám Varšífa, jak chcete. Odevzdám si ho, doufám, že teda jdu dobře, logicky po horách, tady někde. Odevzdám si ho a pak se vrhneme tady na ty questíky, uvidíme dlouho dneska budu natáčet, protože už mám 15 minutek, ale zase jako chci, abyste taky z toho dílu něco měli. A nejenom jak jenom někde chodím jako idiot. Raptoří nohy jsou pomalé, protože mám teprve 60% mounta, myslím. Jo. Level 40 bude taky docela převratný, protože budu mít 100% mounta, který bude o 40% rychlejší než tenhle. Samozřejmě už se těším na Outland, protože tam mám nejradši expim ze všech oblastí. Ever. Ne, ze všech oblastí, co vůbec jsou, protože je to tam takový rychlý, lehký, máte tam spoustu questíků, můžete si vybírat a přesně mě to tam prostě baví. Naopak nesnáším Outra Northrend, protože ten je děsně nudný. Takže, běháme tu zase jako vocasové, poběžíme teď zpátky. A já bych mohl si mezi tím splnit tenhle quest, ať aspoň něco v tom díle zajímavého uděláme. You'll know it when you see it. Fakt dobrý název. Já bych se mohl přečíst, co tam budu dělat. Tohle to snad to štvu. Summoning rituál. No, tak uvidíme, až sem přijedem, že jo. Tak dobrý, už mě napadaj. Uvidím, co to bude za quest. A nechce se mi to nějak extra. Ježíš Maria. Já zase s tím tady nechci štvát jako půl hodiny, víte co? Víte co? Znáte to, ne? Znáte to, ježíš, kde je ten vstup, sakra, už? Tady, no tyjo, taková pěkná felová brána, tak to je úplně super. Tak pojď ty. Prdělo, hele, co kdybychom tady zabili Alíka? Ježíš, jsme po něm zautočili. Ježíš Maria, Ježíš Maria. Ježíš, sorry, to bylo omylem. Ježíš, sorry, já jsem fakt nechtěl. Fakt jako sorry, fakt sorry. Já jsem si prdel. No, tak tohle je dost zajímavý. Čau, čau, zdraví vás Kuncuš zpět a já se omlouvám za trošku fail, protože mě to loglo dungeon, který jsem nakonec nedošel.
Respektive jsem ho ani nezašel, a to z prostého důvodu, protože ty lidi hned lívnuli. A já teďko nevím, jako tam bude schlí nebo tak něco. Každopádně mám zhruba teďko 19 minutek a mohli bychom si aspoň dodělat tady ten jeden quest a já předpokládám, že tu budete někde vevnitř. Omlouvám se teda za ten fail, ale doufám, že... Vy tam uvidíte asi nějaký střih nebo něco takového, ale... Faily se bohužel v našem světě dějí. Je tomu tak. Co to je toto? Pojď orku, pojď. Ty orku jeden zlobivej. Tak ale tohle není náš quest, jo? Co je náš quest? Ježíš, zap to. Já jsem teďkon zase nějaký takový dezorientovaný. Já jsem zjistil, že neumím dělat jako víc věcí naraz, asi že já prostě neumím mluvit. U toho hrát? Já pak nevím, čím to je. No, každopádně, štvem na to. A zabijem tady orky, protože já předpokládám, že hlavní problém bude v tom, že jsme asi na špatném místě, to tak vypadá, že jo. Ježiš, to po mně jde zas. Ne, já fakt teďka jsem nějaký. Jsem zvatený úplně, protože já vlastně nevím, co v tomhle tom questíku mám dělat. Jeví se to, že bych měl jít zhruba sem. Sem. Dobře, zabiju ještě tohodle, poťapance. Ježíš, prosím tě, orku. No, tak to asi nebude v téhle budově vůbec. Musíme se kouknout ven. Pojď. Jedem na to a jdem na to, zabijeme všecko, co vidíme v cestě. A předpokládám, že to bude venku, protože tam nic kloudného nebylo. Počkej. Zabijeme ho tady tohohle zlobivýho orka. Když jsme teda taky hordáci, tak nevím, proč máme zabít orky. Chudák ork, warlock. Ježíš, tady je mobů, já než to zase vyzabijím. Tak, steady shot a pojď, jdem do toho. Další. Těch, která je masivně dneska, musím uznat. A ještě tyhle dva bude muset zabít, no to bude něco zas. Tak pojď, jeden. Pojď druhý. A asi to vypadá, že ten quest se bude plnit až tady. Čekaj, mám k tomu nějaký quest, ne? Mají rituál... Mám k tomu questy, ty já myslím, že nemám. Já myslím, že k tomu nemám questy, tém. Ježiš, další ork. A další mi za zadkem, tyjo, to z tebe jsem se lekl, kamo, to jsem se fakt lekl. Ježiš, tady jich je! O, tak to jsme neměli vidět, to jsme neměli vidět. Je to aspoň to, co... Jo, je tam to, co hledáme. Super. Hned se mi tam víc chce jít, jo. Tak, berem všecko, co berem. Co vidíme teda. Tak, zabijeme další orky. Pojď ty. Ty jeden. Nechci mluvit nějak špatně, tak radši nebudu mluvit nějak, jo. Počkej, prosím tě, ty tvé fireboy, tady to mě vůbec nezajímá. Tak, použijeme další steady shot a je to tam.
Vememe si questy těmík. A objektiv complete. Gratuluji sám sobě, že jsem tohle... No ne. Já už budu level 31? Tak to je teda zajímavé. To musím uznat, že je to opravdu zajímavé a poměrně aj rychlé XP. Hele, je tu opět náš oblíbený šaman. Tak ho zabijeme, nebo ho necháme žít. Ježíš, sorry, já se překlik. Ježíš, sorry, fakt jako sorry. Sorry, fakt sorry. Jsem se překlik, jako fakt sorry, já jsem se překlik. Nenávidím alianci! For the horde, bitches! Tak, teď se divíte, možná jsem promluvil něco. S vyšším hlasem, než jsem doposud mluvil. Dneska fakt jsem asi neměl jít natáčet video, ale já jsem to chtěl udělat pro vás, že fakt už dlouho nebylo. Já co se týče nahrávání, tak to nebylo týden a něco, ale na YouTube teda vám jinak, takže to není zhruba tak. Každopádně to bylo ještě v dubnu a teď už je 7. května. Nevím, kolik nějak tak, 7. asi. A takže určitě to bylo přes týden a chtěl jsem to kvůli vám natočit, tak se omlouvám, jestli jsem nebyl zrovna nejvíc ukecený. Já se budu snažit v příštím díle být lepší, zabavit vás víc. Ale já myslím, že to nebylo až tak strašný. Bylo to hlavně nudný, že se hodně chodilo a jsem nevěděl, co vám mám povídat. Ale... Přežili jsme to tady spolu, pokud se to vydržuje sem, tak určitě nezapomeňte zanechat palec. Neboli like, protože za ten budu opravdu rád, aspoň mě to donutí se při těch videích víc snažit. Já tady teda přijímám nějaký questy furt. Ten Blatov mě tady furt kecá svou blatovskou řečí, ale co je hlavní, jsme udělali level 31 a restet máme jako jenom až sem, tak to je pěkně trapný. Talenty dáme si samozřejmě lock and load, protože je to super užitečný talent. Ale s tím dílem se s vámi rozloučím, doufám, že vás to bavilo, že zanechte nějaký pěkný koment, like, odběr, pokud nemáte čo. A to je všechno, co vám řeknu, protože už je to strašně dlouhý, že jo, a vás by to už nebavilo dokud koukat ještě díl, takže se mějte a uvidíme se u dalších videí, třeba z Huntera nebo i z jiných serií, takže čau čau.